A čokoládu, řekla kočička a přidala do toho čokoládu. A omáčku, napadlo pejskovi a dali tam i omáčku. Tak do toho svého dortu dávali a míchali všechno možné. Dali tam i česnek a pepř a namíchali tam sádlo i bombony, škvárky a skořici, krupičnou kaši a tvaroh, perník a ocet, kakao a zrn, jednou hlavu z husy a hrozinky, jinou všechno možné do toho dortu dali. Jen chleba tam nedali, protože pejskové a kočičky chleba zrovna tu za moc rádi nejedli. Když to všechno smíchali a rozmíchali, byl z toho dort tak veliký jako kolo u vozu. Pánečku, to bude veliký dort, to se nějak najíme, chválil si to. A teď to dáme péci. Dali dort péci a těšili se na to, až bude upečený. Kouřilo se z toho, bublalo to, prskalo a syčelo, škvířilo se to, syčelo to a šla z toho pára, smažilo se to a připalovalo, kypilo to a přetékalo a čmoudilo to, jako kdyby se staré hady pálily. Když se jim dort zdál dost upečený, dali ho před dveře, aby vychládl. Víš co? Řekla kočička pejskovi. A když byly ty děti tak hodné, že nám přinesli ten svůj dort, tak my je zas pozveme na ten náš dort. Tak pojď, řekl pejsek. Půjdeme ty děti pozvat. Vzali se za ručičky a šli ty děti pozvat. Děti byly v zahrádce před domem a hráli si tam s kuličkami. Pejsek s kočičkou je pozvali na dort a chvíli si s nimi pohráli s kuličkami, potom ještě s míčem a trochu s kostkami. Ale zatím šel kolem toho dortu jeden zlý pes a jak ten dort vychladal, zavonil mu to do nosu všechno. Hav, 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 pomyslím si ten zlý pes. Tady mě to nějak voní.